Ahoj, zdraví vás Miky na svém YouTube kanále Miky Land Collector. Dneska mě čeká unboxing uh, jedné besty od osvědčené značky a velice se na to těším, nebo respektive fakt jsem zvědavý na kvalitu přesně tady ty besty. Bude to Gerald z Rívie, od firmy Nemezi znáu. Je to vlastně ta Netflixová verze Geralta, kde vlastně já jsem s výběrem herce spokojený, nicméně ten seriál, to by bylo na dlouhé, na dlouhé povídání, jestli jsem spokojený nebo nejsem. Každopádně teď jsem tady od toho, abych si rozbalil tuto bestu. Uh, od Nemezi znáu už vlastně bysty mám dvě, takže tady to bude moje třetí, tam ty jsou z pána prstenů, kdo neviděl, určitě doporučuji se podívat na starší videa. A dneska mě teda čeká takovýhle kousek, no, který jsem nějakým způsobem prostě jako přehlíd, že jsem si to ani nepřetobjednával. A teď jsem si jako projížděl ten mezi co vlastně mají ještě za produkty. A vyskočilo tam na mě tohle, takže okamžitě, okamžitě obratem jsem se ho objednal a teď ho mám tady doma v Mikelendu. Takže art krabice je v podstatě jednoduchá, tady je vlastně zobrazená ta bysta, jak nějak bude vypadat. Zde si hodili nějakou reklamu na další produkty, což jsou jako ty poháry a tady ty jsou teda motivovaný do Ciri, Geralta a Jennifer. Každopádně jako doplněk jsou fakt super, taky jsem jeden tady rozbaloval, Diablo tuším. A tady vlastně máte zezadu nějaký detailnější fotky té bysty a informace o tom, že to je ručně skalptovaný a malovaný. Tady je vlastně ukázka práce jak se socha vytvářela tady ta bista. No, takže já to nebudu některak zdržovat. Krabička hezká, super. A vyndám si z toho rovnou ten box. Došlo úplně krásně, to nebylo ani přelepený, jo? neměl jsem to připravený. Posledním, že to nikde nevypadlo. Takže, já si teda tady vyndám teď ten polistěnenový box. O tom není co místo na prsty nikde. A no, to do nějak zlehka. Jo, tak, on, se totiž tam, on se tam totiž box jako vevnitř jako nekoná, ono to je jenom takhle lehce přiklopený. Pak je tam bysta a pak je spodek. Aha, tak, tam je, tak tady je uh, vážení přátelé absence boxu. Což teda klobouček nad tím, že si to lajsli, uh, že se prostě nebojí o to, že se to rozbije. Ale Geralt to vypadá, že tam je v kuse. A on to tam takhle nakloním, abyste viděli teda o čem mluvím. Jo, že prostě je tam polystyrén dole, tam je nějak vsazený ten Geralt, tak tady také nahoře. Ale hm. jestli přežil, tak už je to věc. Prodejce, jestli si to riskne, takhle nedat to do boxu. Mně to nevadí, pokud bude Geralt v pořádku, jakože... Jakože v pořádku je a je pěkně těžký. Tak. No, takže vlastně ve zbytek toho, toho drolivého polystyrénu. No nic. Ten teďko pošleme chvíli tady Bokem, protože se chci věnovat tomu, co je zde. Takže už můžu odložit, taky ten nebyl potřeba. Takže, jak to vypadá ke figelitu? To vypadá to líp, možná než jsem čekal. Takže, odhalení. Odhalení bysty. Trošku těch kuliček na něm samozřejmě uvízlo, ale... Bez jakéhokoliv kreše, bez čehokoliv to Geralt přežil. Tak a teďko, jak pak vypadá? Hle, je to celkem jako veliký, masivní. Vidíte ty kuličky tady? To už jsem u nějaký sochy tady řešil, že to je takový ten otravnější polystyrén. Ten, který zanechává právě tyhle ty kuličky, takže se omlouvám, ale než ho takhle natočím si k sobě, tak ho budu zbavovat těch kuliček. No, takže jdeme se podívat na provedení. Tak pojď. Ale jo. Hele. Je to úžasně napaintovaný. Je to krásně provedený. Teda líbí, jak i na těch fotkách. Já jsem se trošku bál, že bude takový jako spocený, že se to hodně jako blýskalo. i na, na takovém tom prezentačním videu, co jsem koukal od mezi A tahle ta realita je teda překvapující. Je to moc hezký. Krásně, tady na té bystě, krásně vidíte, jak je prostě ručně, ručně kreslená. Jeho obličej, ten skalp je fakt perfektní. Hele, to jsem teda velice překvapený. Je to opravdu krásný, krásný kus. Ještě se podívám také do spodku, kde jsou samozřejmě zase opět kuličky, to omluvte, ale tam vlastně vidíte uh, a je to očistím, to bude vypadat líp. No, ono to nejde. Nemezis zná Witcher. Uh, vypadá to, že to není limitovaná edice. To Nemezis asi jako nedělají. Ty já to budu mít všude, ty kuličky. <laughs> Ale o limitaci mi tady vůbec nejde. Jde mi o to, abych tady měl krásného Geralta. A to si myslím, že mi my absolutně splňuje teda očekávání. Ale Paint je opravdu, můžu s čistým svědomím říct, že je opravdu zvládnutý. Vypadá to úžasně. Tady ten jeho krásně ten medailon. Je zbroj, prostě úplně, úplně to opravdu vypadá dobře, tyhle. No já jsem velice spokojený, co na něj říkáte. I za, i za celkem slušný peníze se dalo tady ta bysta sehnat. Takže pokud někdo váháte a chtěli byste mít doma takový kusanec prostě, polyresinu, polystonu. Počkejte, ne, ne, nepíšou to tam. No to je jedno, je to buď to polystyrol nebo polyresin, ale je těžké, jo, ale... No, váhu taky jsem nenašel, každopádně bude mít takový, takový dvě, tři kilo, to bude mít určitě. Ale tato zpracování je naprosto, naprosto uchvatný. S tím je Miky spokojený. Takže já vám ho teďko dám pěkně do abyste se ho prohlídli. A dejte mi vědět třeba do komentářů, jak se vám líbí za mě, za mě teda velká spokojenost. No a to bude asi tak nějak jako vše, co jsem vám chtěl dneska říct. Takže se mějte fajn. Díky za to, že navštěvujete můj kanál a já se zase nějak brzy ozvu A teď jdu najít místo tady pro pana Geralta z Rivie. Mějte se fajn. Čau, ves, Miki.